kapitola 0 až 20a, strana 10, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a napiš, co budeme počítat, písemné sčítání. Tak, co si zopakujeme? Počítáme vždy od spoda nahoru a pokud je tam víc sloupečků, tak vždycky Začneme tím zadním a potom jdeme doleva. Je to sčítání, takže říkáme A, nebo klidně i plus. První příklad. 4 a 1 rovná se 5. 5 pěkně do sloupečku a další sloupeček. 0 a 1 rovná se 1. 11 plus 4 rovná se 15. Fajn. Druhý příklad ze spoda nahoru. 1 plus 6 rovná se 7. Je zde jenom jeden sloupeček, tak nás tady to nezajímá. Další příklad. 1 plus 4 rovná se. 5, pěkně do sloupečku, a sloupečku je tady více, takže pokračujeme. 0 plus 1 rovná se 1. Ještě další příklady. 2 plus 2 rovná se 4. 0 plus 1 rovná se 1. A společně ještě jeden příklad. 3 plus 1 rovná se 4. 0 plus 1 rovná se 1. Rozumíte písemnému sčítání? Ano, tak se puste do dalšího řádku.